Oh, jí zás u dalšího pátu z toho, jsem a dneska je to 110. Wow, to je východíka. Ježiš, se kat tam to jde než ráče. Jde si melody, která pozadí. A tady je to malé přijde. Já si pojít další 500 peníz. Více. Tak to již má půl. To už je něco novýho. A nahoře tak je to taky něco novýho. Že když si kátáčí, jak je dobré otevovat. Tak to říká. To bylo boje, nebo to je nevětší. Sérno. Už je pořád tady, že jo, teď. Tak, tak. Dál. To je tady výpad, jo. Ale tady. Je to, že nám říká. Něco, co je taky, jo. Já to tady právě. Myslím, že to už je taky poště, jo. Ale je to docela skvělé. Což je to docela třechu. Což je novinka. Což je novinka. A tady vidíte, že to je dole chodba. Buď ticho, babko. A tady je jiný skvělé. Takhle to vypadá uvnitř. Takže jo. To je takový krátký díl. Uvidíme se ve všem, já to vidím. Čus! Tomorrow is so